Pomůcky, když vám nejde otevřít kaprisany. Za jedna, klasické brčkem, já už jsem to zkoušel a mám tady takové. Když vám to nejde, level 1. Level 2. Mám tady propisku. Já vím, že tady mám jednu, která nepíše. To je zrovna ona, takže kdybych si zničil tuhle, tak by to nevadilo. Mně to sice teďka jde, ale kdyby vám to nešlo. Level 3. Nůžečky, máme trošku špinavé, to snad nevadí. Tím už se mě to podařilo dostatečně dobře propichnout. Ale kdyby vám i to přesto nešlo. Poznáváte to ještě ze školy? Vy, co už nechodíte? Nemám tuhu, musím dát. Takže. Mně se to stalo, že jsem to tímto propichl až na druhou stranu. Dobrý, ale já už to mám, ale já zkusím jednu věc, co mě nebo naučil. Prostě říkal kámo, že to občas dělá, já si nemyslím, že by se to úplně mělo, ale tak jsem to tak nevím, jak to mohl dělat, ale já to vám na to uklidím. A počkej, mám tady díru ve spodu, nemám. Ale tak to ještě aj vidíte, kolik vám tam zbývá. Tak dobrý, no a já si jdu pro hadru. Tak objevila si mě tady hadra. To utřeme. Utřeno. Tak a potom si můžete konečně vychutnat svoje kaprisany. Pokud se vám to brčko ovšem nerozmočí, což se často stává.